březnu proběhl na prachatické radnici minikurs komunikace s médií, s televizí, rozhlasem a tiskem, který byl připraven v rámci dalšího vzdělávání pro Radu seniorů a Studentskou radu města Prachatice a kterého se mohli zúčastnit i členové Komise sociální a prevence kriminality Rady města Prachatice. Akce byla podpořena v rámci finančních prostředků z ceny Makropulos. Lektory se stali již tradičně osvědčení pánové Jan Voldřich z místní kabelové televize JVP Jan Voldřich, který měl ukázky práce s kamerou, práci před a za kamerou, Václav Malina, redaktor Českého rozhlasu České Budějovice, ukázky zacházení s hlasem, mikrofonem a kouzlem mluveného slova, Karel Rabenhaupt, člen klubu fotografů F28, seznamoval a diskutoval o fotoaparátech, fotografii, fotografiích vhodných do tisku a práci na počítači a Zdeněk Přibyl, redaktor internetových novin www.prachaticko-news.cz, zacházel bravurně s tuškou, tedy uměním psaného slova. Lektoři předali své zkušenosti, ukázali praktické příklady, proběhla cvičení i závěrečné hodnocení. Účastníci byli rozděleni do skupinek a tak se jim mohli lektoři věnovat individuálně, mohli fotit, psát, mluvit do rozhlasu, natáčet do kabelové televize, fotit. Na závěr byl test, sepsání tiskové zprávy, hlasitá prezentace. Došlo i na malé ocenění v jednotlivých sekcích. Za dobrou práci v oblasti fotografie a postihnutí zadaného tématu získala na místě Zdena Hrůzová z Rady seniorů ocenění. Psaný text byl vyhodnocen jako nejlepší u Lenky Pražákové, předsedkyně Komise sociální a prevence kriminality. Práci s kamerou ocenil Jan Voldřich u Radky Fučíkové a mluvené slovo nejlépe zvládla Lenka Čejková, obě ze střední pedagogické školy v Prachaticích. Lektoři pak od organizátorů získali krasohled, aby viděli a slyšeli, fotili a psali jen ty dobré zprávy, témata, fotografie a záběry. Ze závěrečného hodnocení vyplynulo, že akce měla přátelskou atmosféru, příjemné prostředí, organizaci a účastníci získali cenné informace od jednotlivých lektorů a navíc došlo k navázání další spolupráce. V oblasti dalšího vzdělávání pro dané cílové skupiny chceme pokračovat. Komunikací s médií jsme navázali na také zajímavý projekt komunikace s osobami se zdravotním postižením a čeká nás mezigenerační dialog. Zájemci jste vítáni a proto sledujte nejen kabelovou televizi, ale i naše internetové stránky www.prachatice.eu.